mikrofonu je Pavel Mondráček, pořad Maxim Pavlá Mondráčka a přede mnou je Vláďa Váchal, cestovatel, spisovatel, stěhovák a tvůrce konferenčních stolků. K tomu se samozřejmě dostaneme až na konci. Vláďo, nejdřív, mám tady svého psa, vždycky je to Kašpar Bord Terrier, dneska jsem vzal druhého psa, je to Nesí, že kraslice je pěkně tlustá. To mi připomíná trošku tebe, ty jsi mohutnej, velký a začneme těmi podpásovými otázkami, jak to máme za sebou a můžeme se věnovat něčemu podstatnému. Jako dítě si prý nebyl v kolektivu oblíben, byl si tlustý a vůbec si neměl touhu cestovat. Jak se to stalo? <laughs> Prosím tě, Odkud to čteš, nebo kde jsi našel tuhle informaci? To mi říkají naši společní gay kamarádi, kteří ne, ale tak. nejsou gayové. Samozřejmě. Je teda, pravda, je teda pravda, že když jsem byl mladší, když mi bylo někdy kolem těch 12, 13, 14 let, tak jsem víceméně stál trošku mimo tu společnost. Bylo to asi tím, že jsem měl trošku jako jiný zájmy a nevadilo by být sám. A navíc jsem byl tlustý. A to se u mě teda v nějakých jako výkyvech objevuje pravidelně. Takže já momentálně tím, že opravdu teďka jako na tom nejsem úplně nejlíp, tak očekávám, že přijde období vyrýsování. Jenom se dočkat. Já jsem tě poznal jako vysokýho, štíhlýho až vychrtlýho, ale dneska mě překvapilo, že opravdu to vondršené břicho tam máš. To je zase výhoda, když je člověk třeba v Ázii, v Kambodži nebo v Větnamu a jdeš na masáž, tak hladí ty dívky, ty břicha a říkají, to je, to je verenice, tedy verenice, a stalo se ti to někdy, <laughs> že oceňovali tvoje břicho? No ale uh, nestalo se mi, že by někdo oceňoval moje břicho. Nebo takhle. se to stávalo pravidelně. Uh, dá se na něm prý pohodlně ležet. Každopádně daleko důležitější věc, co se týče mého břicha, tak já včera, když jsem večer stál na terase v Karlíně, kde jezdím pracovat, kde jezdím stěhovat kanceláře, tak jsem si vzpomněl na to, jak jsem četl když jsem nějaký článek o Číně o čínském zvyku chlazení břicha. A pojďme, jako bylo celkem těžko, tak jsem si jako vyšel na tu terasu a tak jsem si vyhrnul to tričko, nechal jsem to velký břicho, ať ovývá ho ten vítr. A mu ti říct, že to bylo nesmírně příjemný a vědím teda, jako proč to ty Číňani dělají. Jako slehlo mi hned, takže já si to své břicho aktuálně užívám a rozhodl, rozhodl jsem se s tím jako brzy rozloučit. Já musím říct, sdělit, proč vládě a cestovatel dneska stěhuje. Jeho specialitou je Irán a překlady do perštiny. A v současné době samozřejmě cestovat do Iránu a překládat z perštiny je skvělý kšeft. Přišel si v okolí kšeftů o 90%, o 95%? <tějí> Těch 95% by to asi mohlo být. Ne, ty jsi to řekl hrozně hezky. Ono to tak je opravdu. Ten, kdo se pohybuje v dnešní době na poli cestovního ruku a kultury, tak to má prostě těžké. Ostatně jako spousta lidí, ono to na sebe tak jako navazuje. Každopádně myslím si, že je dobrý jako nevěšet hlavu a tak nějak jako si kopnout do zdi, naštvat se, vyvstekat se a říct si, jak dál. A v mém případě to bylo spojené s tím, že já jsem rozhodně chtěl nějakou práci, kde budu mít fyzickou aktivitu, aby člověk takzvaně si jako odpočinul, nějak to jako vypustil ze sebe všechno to nahromadění a teď ty nejistoty. Protože ta doba samozřejmě přišla strašně rychle a během týdne se vidělo, že všechno bude prostě jinak a nikdo nevěděl, kdy to skončí. A v době, kdy natáčíme tenhle ten podcast, tak pořád nevíme. Takže já jsem se rozhodl pro to stěhování, protože ono se to s tím cestováním vlastně pojí. A ty jsi vysoký, mohutný, takže dobře se ti stěhuje. Že? A hodí se to. Ty, Láďo, já jsem si tentokrát připravil poznámky nikoliv na počítači, ale rukou. A to je takový fenomén, lidé dneska neumí psát rukou. A když už píšou, tak to po sobě nepřečtou, protože to zapomněli za ta léta. Takže já jsem teď v situaci, kdy nedokážu po sobě identifikovat, co jsem si tady tady připravil a pokusím se. První věc, tady mám anál v Iránu. A jo, ano, a je to, je to správně. Říkal mi jeden člověk, který tam jezdil pravidelně a studoval tam, že si tam v celku užíval v Iránu se ženami. Mě to překvapilo, že jsme mediálně masírováni, že je to trest smrti, ale řekl mi, že naopak, že ty iránské dívky byly velmi střícené a to se týká záležitost před asi deseti lety, ale že vždycky ten sex s nimi byl právě jenom zezadu, nebo chtějí zůstat stále, teda panami do, do, do svatby. Můžeš se k tomu vyjádřit? Tak on je to poměrně rozšířený fenomén, že ve státech, a zejména ve státech na Blízkém východě, kde ten předmanželský styk je nějakým způsobem špatně hodnocený nebo špatně se něj nahlíží, tak se vlastně obchází formou toho análního sexu. Takže pokud někdo potká na svých cestách nebo při životě na Blízkém východě dívku či chlapce, který je volnomyšlenkářský a nectí ty obecné hodnoty, tak to probíhá většinou touhle cestou. Stejně jako se vždycky diskutuje to dooperovávání těch panenských blán a tak dál. Takže ano, tohle to na Blízkém východě se děje. Je to prostě cesta, jakou se to obchází. Uh, a je to skutečně tak přísný, že když by mladý muž, nebo mladý muž i starší, muž tam měl poměr dnes ráno, že přijde o život, že ho můžou popravit? Uh, podle mě určitě ne. Tak uh, tam uh, hraje roli několik I, fakturů. I dnes to píše stále. Tak samozřejmě je to, je to poutavé, že jo, když se člověk podívá na titulek, který hovoří o nějakém uh, exemplárním případu, tak uh, se to čte, tak se kliká. Každopádně ono to tak ve světě je a není to jenom ten blízký východ, že když je někde něco vyhrocené, zakázané, z pohledu ostatních netradiční, tak sem tam je třeba vytáhnout, jak říkám, ten exemplární případ, ten zmasírovat a ukázat na to ze všech stran prstem. A to je samozřejmě i v případě tohodle, že pokud si četl nějaký článek nebo někde zahlédl, že někdo špatně skončil po tom, co zažil tohle. Oni ty články vychází například Spojené Arabské Emiráty, na hotelu v Dubaji a tak tak jasně, může být. Ale je toho takové množství a troufám si tvrdit, že je to vlastně tak častý jako čin, že se to samozřejmě ve všech případech rozhodně takhle nehodnotí. Že by tam nedělali než popravovali chlípné Evropa. Ale které... Irán, Irán třeba má druhý největší počet vlastně poprav, co se týče v ročních statistikách. První je tuším Čína, ale Irán je hned za ní, takže jako ne, že by to tam nebylo drsné, když dojde lámání chleba, ale myslím si, že tady se spíš pohybujeme ve vodách nějaké drogové problematiky. Um, byl jsem v Iránu a nezodpov... potřeboval bych zodpovědět dvě otázky. Uh, šel jsem v Isfahánu uh, ke Kadeřníkovi. Bylo to naprosto úžasné, že v tom kadeřnictví bylo asi jako 20 chlapů, kteří tam chodí téměř jak do kavárny. Ostříhali mě, stříhalo mě celkem pět mužů, kteří si mě předávali jako nějaký téměř vzácný drahokam. A docela byl jsem spokojený, líbilo se mi to. Ale úplně na závěr vzali sprej a postříkali mi vlasy jakousi šedou barvou, takže jsem okamžitě zbělal. Vypadal jsem jak nějaký stříbrný, stříbrný vítr. A když jsem vyšel do ulic, tak všichni na mě ukázali palec, že jsem krasavec. To bylo poprvé v životě, že se mi to stalo. Tak já co, myslím, že... Co to bylo, ta šedivá, šedá barva? <laughs> to byl nějaký módní výstřelek, který bral jako, jako recesi. Jo, věřím tomu, protože mně se asi stalo, že když jsem byl v kadeřnictví v Iránu, tak po té, co mi poskytli opravdu dobrý servis, kvalitní ostříhali za vynikající cenu, tak mě polili voňavkou v takové míře, že musí cítit i za rohem. Jo, takže jako občas, protože je to takovýto společenský místo, jak si naznačil opravdu do kadeřnictví v Iránu, se chodí i třeba jenom pokecat. Jo, přijdeš, kadeřník je tvůj kamarád, tak si tam sedneš, dáš si skleničku čaje a povídáš si a on mezi tím zvládne tři, čtyři zákazníky. A jestli tam panovala takováhle atmosféra, tak to bylo to, taková klukovina asi. No ale tak v případě <laughs> jsem byl velmi krásný v tu chvíli. No. A dívky Cítil se dí, no, samozřejmě dívky se za mnou otáčely. Jako. A k tomu mám druhou otázku. Když jsem vyrůstal v 80. letech, tak jsem měl strašně dlouhé vlasy, téměř až po zadek a buzerovali mě v Sokolovském gymnáziu, že je musím ostříhat. Ale pro mě samozřejmě ty vlasy, kdo, nemáš, kdo máš dlouhý vlas, nechoď mezi nás, to byl takový ten symbol toho odporu vůči, vůči, vůči těm tvrdým učitelům. A samozřejmě režimu. A já jsem si všiml, když jsem šel přes ten most, přes tu vyschlou řeku, že tam šla krásná dívka a měla šátek až úplně dozadu. A najednou ji chytla mravnostní policie a ona si ho hodila takhle dopředu. Pěkně jí tam zbuzerovali a ona steky si teda to zavázala. A když odešla asi 100 metrů, že jsem šel za ní, tak si zase ho hodila dozadu. Je, jsou tyhle vlasy, jsou teda vlasy a šátek pořád symbolem takového vzdoru. Já nevím, jestli bych řekl, že jsou symbolem vzoru. Řekl bych, že Irán chtě nechtě jde s dobou, jde moderním směrem a i když jsou třeba vnitřní tlaky na to, aby se to nerozvolňovalo, aby ty mravy pořád zůstaly vlastně hlídané těmi islámskými pravidly, tak se to udržet nedá. A já dneska říkám, že ten šátek v Iránu je dodržován jako jakýsi symbol, ale že by měl opravdu nějak ty vlasy zakrývat a měl být nějaký Tažený, tak s tím se spíš setkáváme v jiných zemích, kde bychom to třeba nečekali, jako je Egypt. Ale rozhodně bych řekl, že ta situace se dost rozvolnila a dneska tam rovnostní policie, dle mých zkušeností, víceméně v těch ulicích už skoro nepůsobí. Kdy se to stalo? Kolik no let? Je nazad? To čtyři roky zpátky? Aha, čtyři roky zpátky. No, to bych řekl, že byla ta doba, kdy už to bylo vlastně uh, za tím přelomem. Mm -hmm. Takže spíš výjimka. Uh, nikdy, nikdy v životě jsem se tak neopil, jako v Iránu. Teda musím říct. <laughs> Získal Říkaj jsem to důvěru uh, jedné mladé skupiny, pozvali mě k sobě a byla tam naprosto výborný výběr alkoholu. Jako. Uh, jak se to tam dostává? Uh, zakázané ovoce nejvíc chutná. To je pravda, vice, která. Ne? <laughs> Nedivím se. Ono no, taky párkrát, jsem četl nějaký tvůj článek o palírnách a různých pálenkách, které koštuješ, tak věřím, že ti chutná. A v tom Iránu, samozřejmě, jak říkám, když je něco zakázané, tak lidé potom touží. A ten alkohol v Iránu před rokem 79, před tím revolučním rokem, kdy se vlastně změnila monarchie v čele s šáhem na islámský režim, vznikla islámská republika. Irán, tak ten alkohol v Iránu byl a pak se hromadně likvidoval a samozřejmě dneska se hromadně pašuje. Je to určitě z pohledu státu problém, Nicméně řekl bych, že pod tíhou mezinárodní situace, sankcí a vlastně té politiky, která se nezdá být některak pozitivní, je tohle to stále větší jako maličkostí a, spíše se to bere jako určitá malichernost. Není to už tak vážné jako v době, kdy nebylo třeba řešit teď nějaké krizovější věci. Stál jsem na plantážích na severu nad Iránu u Kaspického moře. Plantáže čaje byly úplně zasněžené. A takhle se dívám dolů a přistoupil ke mně jeden Iránec, ptal se, odkaď seš, já odkaď řekl jsem mu z České republiky. A on mi řekl hezkou zajímavou myšlenku. Znal Bohumila Hrabala, znal Kunderu, znal, znal i Čapka, samozřejmě Švejka. A říká mi, víte, my jsme se na vás v 80. 70. letech dívali jako na říši zla, na komunistickou zemi, která popravuje vlastní lidi a která je velice nesvobodná. Najednou my jsme se stali režimem, který popravuje lidi, který je nesvobodný a vy na nás hledíte jako na říši zlá. Ale v tom obyčejném životě máte pocit, že jsme tady nesvobodní? Já, tak já tam byl 14 dní, tak jsem nedokázal moc odpovědět. Ale trochu mi ta atmosféra Iránu připomínalo Československo těch 70. a 80. let. V tom všedním životě. Na těch ulicích, v domácnostech, v obchodech. To. Ale vím, že se to údajně razantně změnilo před nějakými pěti lety. Tak já bohužel nemůžu porovnávat tak daleko. Nepsem ročník 91. Nicméně ta změna v Iránu je patrná a řekl bych, že dokonce velmi, velmi patrná. Ono za 11 let, které já do Iránu jezdím, tak těch změn se událo hodně. Musím teda říct, že pro zachování takové té jako kultury a toho turismu spíš tom cestovatelském stylu, je to samozřejmě na škodu Úplně ten Irán se vydává tou globální cestou, nesmírně se modernizuje. A ono už vlastně od poloviny 20. let ta modernizace byla tou vlastní, vlastní, touhou a tou jedinou cestou, kterou byl ten stát v tehdejší době utvářen za dynastie Páhlaví. No, takže jako dneska opravdu, když přiletíme do Iránu, já se nebojím říct lidem, že přiletěli do velmi moderního e, evropského orientu. Stalo se mi, že tam přiletěl se svým kamarádem a jeho ženou, která je relativně půvabná, která Irán měla projít to mnohokrát. Vystoupila na letišti, odešla na toaletu a vrátila se strašně ošklivá uklízečka z té, z té, hezké ženy. Říkám, co se stalo? Říká, tady se musíš převlíknout, musíš mít šátek, musíš mít na sobě prostě co nejhorší šaty, jinak tě téměř ukamenují. Ona během jedné noci, jednoho dne, najednou zjistila, že se ten Iran změnil, že ty ženy najednou nechodí tak, jak byla, protože tam byla poslední před 15 lety. A byla extrémně překvapená a ona vypadala jako kdyby se vrátila právě o tu jednu generaci téměř zpátky. Tak určitě, protože když v Iránu došlo na to, že vlastně legíny se staly, nechci říct přímo legálním oblečením, ale naprosto běžným a hlavně tolerovaným tak to byl velký boom. Ono, ten, kdo vymyslel legíny, by měl dostat nějaké ocenění, protože to je prostě perfektní, na to se dobře kouká. A v Iránu to vědí. A přesně takovými pomalými krůčky se snaží vlastně zkoušet, kam se dá zajít. Vladio, já jsem první den v Tehránu myslel, že všichni že muži iránští mlátí své ženy protože a mlátí jenom do jednoho místa v obličeji a to do nosu, neboť každá žena, každá druhá, třetí mladá žena měla náplasti a obvazy na nose. Pak jsem zjistil, že je to z jiného důvodu. Řekni nám, proč to tak je. Já než se, než se k tomu vyjádřím, tak bych hrozně rád poděkoval, že říkáš Iránci, iránské ženy. Uh, Irán, uh, Iránští muži, protože častokrát se setkávám s tím, že řada lidí uh, to špatně vyslovuje, říkají Iráčané, uh, Iránci a prostě různě to komolí a neví, jak to vyslovit. Uh, samozřejmě nejlepší je Peršané. Já vždycky říkám, Irán není arabská země, je země perská. Takže to je, to je super. To je po dlouhý době vlastně mluvím s někým, kdo to na první dobrou vyslovuje správně. A jak a... bych to jinak měl říct, když tam jsou uh, miliony azerů <laughs> a jiných, tak. Tak souhrnou jsou to Iránci. Samozřejmě. státu Irán. Že? Ale vždycky, když se člověk něčemu věnuje intenzivněji, tak vidí Jasně. nějakou častou chybu lidí, kteří se tomu intenzivně nevěnují. Ta chyba je samozřejmě jasná, rozumná, ale je úkolem toho, kdo tomu více rozumí, upozorňuje ostatní na to, aby se ta základní chyba nedělala. Já jsem strašně rád, když to někdo ví. A to zdůrazňování, že Irán je Perzie je pro mě strašně důležité. Takže k tvému dotazu. Irán je země, kde plastická chirurgie prostě jede. Plastická chirurgie je cesta a dá se říct touha nejen iránských žen, ale i mužů. A opravdu neuvěřitelné množství plastických operací probíhá v Iránu každý rok. Dokonce i zahraniční klientela jezdí, lítá do Iránu, aby se nechali pod skalpelem lékaře upravit podle svých představ. Takže zejména nos je nejpopulárnější. Poté se udává, že prsa ale spousta mých iránských přátel mi, mi, říkalo, že někteří, kteří nemají dostatek peněz na to, aby ten nos si mohli nechat přesekat. Iránci nemají rádi ten svůj větší, já si troufám říct, majestátní nos, opravdu jako pěkný, tím, že nám to velmi sluší. Krásný orlý nos. Ano, ano, přesně tak, tím, že nám to velmi sluší, ale nějakým způsobem prostě trpí představou, že je to špatně a to přesekávání těch nosů je nejpopulárnější. A ti, co na to nemá? Mají, tak jsou třeba schopni nosit i náplast, aby to vypadalo, že tam nějaká a změna vypadalo, byla. vypadalo, že na to mají. To no. mi připomíná scénu těsně po válce, kdy američtí vojáci rozdávali uh, nylonové um, punčocháči ženám a ti, kteří je neměli, tak si na lítka takhle malovali tu čáru, ten šéf, <laughs> jakože i oni si něco uh, začali s američany. Uh, já se tady napiju, je, možná to jako diváci Posluchači, viď? Um, otevřel jsem si tady coca Colu a právě protože v Iránu mě fascinovaly ty nápisy Homemade KFC a Homemade Coca-Cola, oni se strašně hlásí k tomu, že dělají fejkový věci. Uh, tady byla, tam bylo fake, uh, fake jewellery. Uh, jak oni přistupují uh, k tady duševnímu vlastnictví? a. Já bych řekl, že Irán se to učí. Irán to neumí. Irán jede na fejky, jede na originály. Řekněme, že ta vrchní část společnosti tak samozřejmě ty originály rozlišuje ale v Iránu rozhodně není ostuda výjít ven s tričkem Adidas, které má sedm pruhů. Je to prostě něco, co je normální a řekněme, že až v posledních letech se dostává i tady ten vlastně komerční cit do té společnosti, který tam dlouhou dobu nebyl a teďka, když ta země se opravdu snaží chytat nějaké globální trendy, tak se k tomu přistupuje. Ono tomu dost napomáhalo to otevření v roce 2015, kdy vlastně Írán byl zbaven některých těch sankcí, které na ně byly uvaleny. No a samozřejmě s potom s příchodem Donalda Trumpa do úřadu amerického prezidenta se to zase obnovilo, takže to nadšení opadlo, ale Irán by si rád zvykl na kvalitní originály. Vedu ještě časopis Travel Digest, takový cestovatelský dvouměsíčník. Dáváme tady tam reportáž kolegy Honzy Strmisky o tom, jak byl v Iránu. K tomu jenom taková krátká příhoda. Honze vždycky jezdí někam, kam lidé nejezdí, takže například vzal plátno a barvy a odjel do Kalkaty, do slamu a snažil se přesvědčit místní velmi konzervativní hinduisty tu nejchučší část, aby mu namalovali některé obrazy s tématikou ženského pozadí, to vůbec jako nechápali, o co jde. A když šel do Iránu, tak jsem mu řekl, zavolej Vláďovi Vácholovi, je to můj známý, strašně ti pomůže. Jeho odpověď byla, nebudu volat nikomu, chci si ten Irán prožít sám na vlastní kůži. A první noc Iránu, když se ráno probudil, tak tam začal cvičit v nějakém penzionu své divné cviky, jogínské, a najednou slyší češtinu. A to si byl ty. <laughs> tak. Vzpomínáš setkání. si na tu scénu? Je to možné, je to možné, ale. Poslal si myslím, ho do nějaké že... vesnice úplně nikde dole v horách? Je to, je to možné, ale těch setkání z krajany v Iránu, já jsem měl. Toliko, že opravdu nedokážu, nedokážu jako to rozstřídit v té hlavě a splnout se na ten přesný moment. Ale vím, že se něco takového stalo. A co je to za typologie lidí, kteří, který, kteří s tebou jezdí do Iránu a, a ukazuješ jim ten stát tuhle zemi? Já bych předně řekl, že jsou to lidé, kteří eh, si utváří vlastní názor, a nebojí se eh, vlastně jít proti takovému tomu eh, mainstreamu. Což je takový ten všeobecný hate Iránu, nic o té zemi nevím, ale často se negativně objevuje v médiích, tak tam prostě nepojedu, nebudu tam chtít a myslím si, že je to peklo na zemi nesmysl. No, takže já jsem opravdu rád, že Irán je destinace, která si vlastně vybírá návštěvníky. Jo, to není to klasické Chorvatsko, o kterém ví, že je pěkné, ne, že ne, a jezdí se tam hromadně. Irán je země, o které pořád ještě mnoho lidí neví, že je v skutku pěkná. A ti, kteří se rozhodnou jet, uvěřit zprávám a tomu, co si jako Iránu přečtou, po případě navštíví moji přednášku a natchne to, tak to jsou potom moji klienti. a s těmi do Iránu jezdím a můžu říct, že mám z převážné většiny jenom dobré zkušenosti. Uděláme krátký PR u tvé webové stránce, jak ona se jmenuje? <laughs> Moje webovky teďka potřebují rekonstrukci, ale já všechny odkazuju na svůj Facebook. Nicméně je to .cz, ale lepší je Facebook. No, má vladimír Mácha. Váchal. Přesně. Tak. Instagram je taková hromadná galerie, takže spíš ten Facebook. Zacituju čtyři uh, myšlenky ze Strmiskova článku, který pro nás teď napsal. Íránci uh, jsou zlatíčka. Je to pravda? Nebo je to no. země falešných uh, úsměvů, jako třeba v, uh, Thajsko? Ne, rozhodně to není země falešných úsměvů do doby, než uh, se rozhodneš tam žít a potkávat denodenně své sousedy a opravdu trávit několik uh, měsíců třeba na jednom místě. V takovém případě samozřejmě už nejseš host. V takovém případě si spolubydlící nebo soused nebo někdo, kdo prostě bydlí ve stejném městě jako ty. A tam se ta situace mění. Uh, Iránci jsou zlatička, uh, může říct uh, někdo, kdo opravdu Irán navštíví uh, jednou či víckrát a užívá si tu vřelost. Ano, ono to v sobě má tu neuvěřitelnou pohostinnost, kterou uh, Irán vlastně dává do popředí. Jednoznačně, tím největším klidem tom jsou místní lidé. Takže když tam začneš žít a tak už jsi měšťan nebo vesničan. Takže vyžadují od tebe už nějaká pravidla společenského styku a chování a dodržování? A pak už jsou netolerantní? Uh, rozhodně uh, to není negativní ale opadne takové to nadšení z toho, že jsi host. Najednou si součástí jejich životů, stejně jako oni, jsou toho mm -hmm. tvého a prostě ta, to postavení toho hosta je nesmírně důležité, protože ty jako host si ten zážitek užiješ daleko intenzivnějš, než jako někdo, kdo najednou bydlí vedle někoho jiného v obrovské komunitě lidí, kteří tam žijí od narození a ty s ním musíš řešit normální problémy, jako že tě třeba někdo vytopí. Jasně. A najednou prostě ten život je úplně jinde. A je tvrdý. A není tvrdý, jo, ale prostě nechci, aby si lidi mysleli, že mám růžové brýle a tak naprosto normálně přiznávám, že ve chvíli, kdy ztratíš to postavení toho hosta, tak je to milá společnost, ale už bych neřekl, že jsou to zlatíčka, jsou to fajn lidi. Vláďo, jako host jsem se cítil v Iránu dobře, ale nechtěl bych být psem v Iránu. No, já bych řekl, že je to tak všeobecně v Ázii, že být tím psem asi není úplně výhra. Já tam mám strašlivý vzpomínky na Indie, protože já mám rád zvířata velmi. A v tom Iránu těch psů není tolik ta situace tam není tak vyhrocená, jako je to v jiných zemí. Už jenom třeba sousední Arménie má daleko víc divokých psů než Irán, ale spomně to tak přijde. Takže já s tou souhlasím. Nechtěl bych být psem v Iránu. Zažil jsem jenom jedno jediné město, kde se lidé chovali hůř ke psům, a to byla Praha nemyslím tu Prahu, v který tady jsme, ale je to Praha u Lučence na Slovensku, malá vesnice, kde dlouhá léta vítězili mimo jiné komunisté a kde vztah k alkoholu mají více než vřelý. Ale jakýkoliv pes, který prošel po té malé vesnici, tak byl okamžitě kamenován. Mně to přišlo úplně absurdní. Je pravda, že je to zážitek 15 let starý, ale lidé vždycky zvedli kámen a po nějakým tom psovi mrskli. Mrskli ten shooter. a něco podobného jsem zažíval i v Iránu, jak mě prošel pes, tak bylo běžné ho nakopnout, odkopnout. Možná to vychází taky z islámu. Že? Uh, já bych řekl, že se to s tím pojí. Jo? Samozřejmě, uh, islám, uh, jako náboženství, se snaží vždycky dopředí do dávat to dobré, ale je pravda, že ten PES z mých vlastních zkušeností na blízkém východě není vnímán jako, jako osobnost rozhodně ne. Kolega Strmiska se toulal po těch jižních horách, tam někde dole za jazdem v horách a měl iracionální strach z Medo medojeda kapského. Tvrdil mi, že tam žije medojed kapský, což je úžasné zvíře, které dokáže zahnat i hyenu i lova. Nevím jakým způsobem by se tam jako mohl dostat. To ještě musím ověřit, ale co ti hrozí v horách? Uh... No, v iránských horách ti uh, může hrozit to, že uh, se tam sám zraníš protože některé ty doporučované treky nejsou některak upravené a v některých momentech chodíš opravdu po skaliskách, která se drolí. Takže nějaký ten kotník vyvrknutý, to rozhodně patří podle mě v Jiránských horách k tomu největšímu nebezpečí. Nemusíš se bát nášlapných min, jako je tomu v Afganistánu nebo v Laosu, nicméně může se stát, že se objevíš v lokalitě, kdy kolem sebe široko daleko opravdu nikoho nepotkáš. Na druhou stranu ta popularita horského turismu a vůbec chození do přírody v Iránu je dlouhodobě taková jako oblíbená a řekl bych, že v posledních letech to jde ještě víc nahoru, že prostě je, je in chodit ven, chodit do hor. Takže různě vznikají takové ty provizorní horské obydlí, které, které můžeš na jednu noc využít, přespat tam, uchylit se. Takže oni na tom pracují ale že by tam mělo být vyloženě něco nebezpečného kvůli zvířatům, zvířatům tak nemyslím si. K tomu horolezectví a chůzi po horách, to mě fascinovalo přímo v Teheránu. Jak se mne takové to místo, když stoupáš nahoru a jsou tam stovky a tisíce kaváren. Točal nebo Bame Teherán, střecha Teheránu. No, dokonce je tam i lanovka. Telekabin. Telekabine. Telekabine. A jdeš kolem toho potoka a u toho potoka jsou stovky prostě malých, malých kavárniček. Tam všichni teda obdivovali jednoho mého kolegu, který jako většina Čechů chodí v těch sportovních bundách a, takže pak byli překvapení, že ho viděli i v iránském metru ve sportovním bundě. Tak se stále ptali, jestli je to horolezec. A to mě překvapilo, že jak oni jsou hezky oblíká. Jakým způsobem ano. mají vždycky sako, bílou košili? A i je ty nejchu, nejchučší jsou čistí. Jako. Je to tak, a já vždycky všechny upozorňuju, že když je pojedou do Iránu, tak pravděpodobně budou hůř oblečení než samotní Iránci. Iránci navzhled dají nesmírně, zejména ženy, ale i muži, ale ty ženy opravdu na sebe velmi, velmi dbají. A člověk je překvapen, že když přijede do Iránu, tak málo kdy, spíš v okrajových částech země, málo kdy vidí nějaké hábity. Ti lidé chodí velmi evropsky a velmi na úrovni. A když jsme začali tím kadeřnictvím, tak troufám si říct, že průměrný iránský muž chodí ke kadeřníkovi tak jednou za 14 dní. To je skvělé. Mám tady teď pět poznámek krátkých, co negativa k Iránu. První bylo šíšárna a ženy. Když jsme pozvali nějakou dívku do šíšárny, tak jsme byli odděleni, protože muži jsou zvlášť a ženy samozřejmě zvlášť. To se asi nepodařilo stále. E, takové propověď. místa jsou, e, nicméně jsou i místa, kde je možné do dohromady a jedná se zejména o dražší podniky ale pokud to byl nějaký uh, průměrný podnik, případě někde na autobusovém terminálu, kavárnička nebo v nějaké zapadlé ulici, tak se může stát, že se tam drží uh, tady to uh, pravidlo toho dělení. Druhá věc, malem jsem si vylomil uh, zub o chleba, Je ten chleba, který upečou na takovém tom štěrku ano, ano. a ten si pak musíš takhle smíst dolů, Což jsem špatně smetl a kousl jsem si teda do štěrku. Může se stát, no, já tu zkušenost mám stejnou. A čím to je, že ten chleba je tak úžasný, tak vonavý? Uh, tak uh, oni nejen, že jsou schopni připravit perfektně těsto, ale ten způsob, kdy ten chleba se vlastně peče na stěnách té rozpálené pece, tak uh, nějakým způsobem vytvoří ten efekt, kdy ten chleba je prostě nesmírně nadýchaný a křupavý. A já neznám člověka, kterému by nechutnal. Um. Třetí bod, podcenil jsem, a byl to velký voprus, když jsem tam přijel, když byl Nowruz, neboli Iránský nový rok, tak jsem se radoval, že bude volno, ale to volno bylo tak obrovské, že všechno bylo zavřené a nebylo tam téměř nic otevřeného. A ten Nowruz, co pro ně znamená pro Iránce? Tak uh... Pokud lidem říkám, kdy do Iránu nejezdit, tak je to opravdu tady ten konec března, ten Norus, neboli perský nový rok, Norůs. Ono je to taky spojené se svátkem přírody. Je to asi nejdůležitější iránský svátek, který nemá islámský podtext. Je to něco, co vychází z opravdu perské historie, hodně, hodně dávné historie a slaví se nejen v Iránu, ale vlastně napříč střední Asií a jiných zemích Blízkého východu. Pro se to znamená volno, 14 denní v uvozovkách prázdniny, narvané hotely, neuvěřitelná migrace po celé zemi, návštěvy příbuzných. Dá se to přirovnat k takovým daleko bohatším, daleko masivnějším Vánocům a dávají se dary dávají se různé symboly. Na mnoha místech vidíš připravené sváteční tabule, Ať už ve veřejných prostorách nebo v rodinách, v bankách, na úřadech. Je to hezké období, ale já ho doporučuji pouze, pokud člověk už v Iránu byl mimo něj, stejně jako Ramadán. Ramadán i Norus jsou takové speciální události, kdy do Iránu můžete jet, není to problém, ale na první dobrou bych tam nedoporučoval. Já jsem se takhle nachytal taky, protože letenka stála 4500 přes Istanbul a přijeli jsme do naprosto zavřené země, teda zavřené restauracemi, kavárnami. Ale kdybych, ale naštěstí jsem pochopil, že stačí se projít po parku, kde lidé piknikují a vždycky tě někdo k sobě jako zavolá, nasytí tě, napojí tě a pak tě vezme i domů, kde jsou skvěle zásobené Je to tak? alkoholové bary. Pak mě naštvaly ceny, protože jsem občas narazil na dvojí ceny v Iránu. Dvojí ceny myslíš při vstupu do pamětihodnosti? Mm -hmm. To je něco, co bylo ustanovené, tuším, v roce 2012, kdy bylo nově navržené daleko vyšší, třeba desetinásobně vyšší vstupné pro cizince. Ať už si ze sousedního Iráku nebo z České republiky to nehraje roli, Každopádně těžko říct, jestli je to vlastně špatně nebo ne. Já jsem celkem zastáncem dvojího vstupného za předpokladu, že je to nějak rozumně stanovené. A jestliže ti místní lidé, Iránci, pocházejí například z chudších vrstev, tak by měli mít možnost naštívit své paměti hodnosti za víceméně pakatel. A samozřejmě musí se vytvářet nějaké nějaké úspory na to, aby byla ta pamětihodnost opravována, udržována a byl tam nějak jako veden ten chod. A to klidně může být z toho turistického vstupného, protože když člověk už někam vyrazí, už někam jede, tak se počítá s tím, že ten lístek koupí. A jestliže ten je dražší než pro ty místní, tak pokud to není opravdu do očí tak v tom problém nevidím. Co mě potom překvapilo, uh pamatujeme si to všichni od našich starších příbuzných, že když si koupí cokoliv nového a je to zabalené v igelitu, tak ten igelit nikdy nestrhnou. To zná ovladač na televizi, babičky dávaly igelitové ubrusy na, na stůl a cokoliv. Ale ta fascinace Iránců igelitem, tím nejsilnějším tlustým igelitem, kterým povlíkají i ty úžasné řemeslné výrobky, jako třeba křesla nebo čarounění v autech, kdy si pořídí koženou sedačku do auta nebo sezení, ale je přesto takový igelit. To je něco teda velmi spocujícího. je to, je to vědě. neuvěřitelný bizár a je to úlet a je fakt, že to nedělají pouze Iránci. Ono na Blízkém východě najdeš země, kde se s tím můžeš rovněž setkat ale tenhle ten fenomén postupně ustupuje. Dneska to drží spíš jenom starší generace. Ale ano, ty si zapomněl zmínit například volant nebo blinkry, to je ten nejčastější v igelitu. Taxíky s velkou oblibou, ano, sedneš si, po se ti zadek v zácpě, sedíš na igelitu. Ono je to z toho důvodu, že Iránci mají nějaký jako z našeho pohledu úplně nesmyslný pocit, že když na tom ten igelit zůstane, tak ta věc zůstane nepoškozená, ale už nevnímají ten vizuální, estetický zážitek, který máš se setkání se s jejich křeslem, ovladače nebo s čímkoliv. Podle mě to vypadá hnusně, je to nehygienicky, je to strašný. Ale musím říct, že bohužel tenhle bizar vlastně pomaličku mizí. Jo? Spousta lidí už to nedělá a mě to vlastně celkem bavilo, protože se tomu člověk vždycky tak jako vnitřně vysmál. No úžasný. Um, mám tady poznámku Izrael. Um, samozřejmě ta vypjatá nenávist vůči Izraeli se moc neprojevuje v určité zbytkům židovské komunity, který jsem třeba zažil v Isfahánu, kde měli dobré kavárny, krásné obchody, ale um, když jsem asi o Půl roku později po návratu z Iránu přiletěl do Izraele, tak si mě 6 hodin drželi na letišti a nechtěli mě teda pustit. To je jediná nevýhoda, když letíte do Iránu, že musíte zaprý žádat o výzum potom do Spojených států, nedostanete to elektronicky. A v Izraeli na letišti se teda na vás dívají velice. Stalo se ti to taky? Tak on Izrael ti pustí. Já jsem v Izraeli byl někdy v roce 2010 v rámci studijního 14-denního pobytu na právnické fakultě, kdy jsme tam měli kurzy halachy a bylo to vedené zároveň jako výlet. Bylo to velmi povedené a měl jsem tedy možnost naštívit i tenhle stát. Samozřejmě daleko více naštíval Irán a myslím si, že ten přístup samotných Iránců k židovské komunitě žijící v Iránu je naprosto v pohodě. Ona ani samotná společnost nemá ten problém, který mají ty světové vlády. Když se podíváme na Irán a Izrael, tak ano, na, na mezinárodním poli politiky jsou to nesměřitelní soupeři, ale to je stejně taky Saudská Arábie a Irán, to je Amerika a Irán, ale jak říkám na svých přednáškách, to není o tom, že by ty země spolu nekomunikovaly. Například v případě spojených států a Iránu, já znám několik lidí, kteří mi říkali, že třeba se zúčastně nějakých výměných studií k pobytu, že jsou tam komunikační kanály, kde mezi, ty, mezi těma zeměmi normálně probíhá nějaká spolupráce, ale na navenek na té politice to není vidět. No a já si myslím, že samotní Iránci, kdyby mohli, tak by Izrael určitě jako rádi navštívili. Vím, že teda podmínky Izraele jsou daleko menší nebo daleko méně náročné než podmínky Iránu, který říká, že Izraelci k nám nesmějí ale největší nepřítel bych řekl, že, nebo největší neschody, aby jsme nebyli zas moc političtí, tak bych viděl mezi Saudskou Arábií a Iránem, což je vtipné, protože když narazíme zpátky na ty plasty, tak teda myslím si, že obě dvě země jsou těžkými, těžkými milovníky plastu. A já při své nedávné návštěvě Saudské Arábie jsem opravdu někdy až jako, až brečel, a to nejsem nějak přehnaně ekolog, ale prostě je do, do, do očí bíjící. Jo. K plastovým stromům a igelitovým řekám se ještě dostaneme, ale pojďme se přesunout na sever Iránu, kde je mnoha milionová komunita Azerů. Těch Azerů je tam více než v Ázerbajdžánu a ty jsi byl relativně nedávno v Nahorním Karabachu. V tom Karabachu, který dnes. Se zdá, že ztratí trochu svůj arménský charakter a bude znovu azerbajdžanský. Jaký je Karabach? Uh, no, Karabach, uh, nevím, jaký je teď, ale Karabach byl opravdu nesmírně úžasný, poutavý. Já uh, o tom píšu ve své knize. Kde je dokonce příběh rozdělený na dva příběhy, který se věnuje Karabachu. Já jsem zažil neuvěřitelně příjemné momenty, skvělé přátelská setkání s místními, bylo to opravdu velmi obohacující, strašně jsem si to užil. No a když jsem vlastně počátkem září, tohohle roku četl první zprávy o tom, že na území Národního Karabachu, kde tuším od roku 1991 byl určitý status quo, občas to bylo mírně vyhrocené, ale vždycky to ještě v rámci toho jednoho dne utichlo, tak začala regulární válka. Tak mi bylo strašně smutno. A... Asi nevím, co víc, víc bych k tomu dodal. Prostě Karabach jsem doufal, že ještě někde navštívím, a když najednou člověk sleduje fotografie a videa katedrály, ve které stál, a dneska jí chybí půlka střechy, tak to je prostě asi těžké nějak komentovat. Budeš mít ve své knize, která se jmenuje Únosní výstřední, 77 příběhů Vladimíra Váchala, kterou si můžete koupit v uzavřených knihkupectvích. Ve <laughs> všech zavřených knihkupectvích. <laughs> Na všech uzavřených knihkupectvích. Na příběh, jak si stopil toho generála? Jo, je tam. Je tam. To je můj oblíbený. A, a já jsem strašně rád, že ta knížka vyšla. Ono je to vlastně necelý deset dní, co je k dostání, co chodí lidem domů, protože samozřejmě hromadně Řekni se využívají. Z <laughs> řeknu, řeknu, samozřejmě se hromadně využívá možnost objednat si knížku přes internet. Já bych jenom malou odbočku k ní, když jsme se k ní zase dostali. Já jsem nedávno instaloval výstavu v pasáži českého designu a je tam na mém konferenčním stolku vystavena i ta kniha. A je tam samozřejmě QR kód, takže takový ten uh, super styl, když si to načteš a můžeš to rovnou nechat poslat domů. Tak z toho mám velkou radost. A co se týče těch příběhů, tak právě jeden z těch 77 je o tom, jak se mi podařilo stopnout právě arménského generála, který mě následně spolu s mými přáteli několik dnů hostil. Zažili jsme tam neuvěřitelné průjezdy oblastmi, toho náhodního Karabachu, které jsou pro veřejnost normálně zavřené. Například jsme projížděli kolem Zlatých dolů na severu, koupili jsme se ve čtyři ráno v termálních pramenech neuvěřitelné množství alkoholu proteklo, proteklo žilami a krví a strašně rád na to vzpomínám, protože člověk se tam tak nějak jako v nádherné malebné krajině ožeral s grácí. Tak to je hezký. Teď uděláme trochu letem světem, kde jsi už ude byl. Jak to vypadá, když člověk leží v rezavém, na rezavém dně vlaku, který jede noční mauretání? Hmm. Vypadá to tak, že si uvědomuješ, co všechno jsi mohl přichystat, vzít sebou a jak jsi to podcenil. Jak jsi se dostal do Mauretánie a řekni něco o vlaku. <laughs> Ale to byl úžasný zážitek, protože já, když jsem třeba s mým dobrým kamarádem a rovněž i tvým Radkem Kovandou dělal článek o Mauretánii, tak jsem mu popisoval, jak vlastně jsem byl opravdu jako na to nepřipravený a že jsem se rozhodl, když jsem si přečetl, že nějaký takový vlak existuje, že je možnost jezdit vlastně v nákladních vagónech na železnou rudu od pobřeží Atlantického oceánu až do srdce Sahary v rámci Mauretánie. Tady jsem se rozhodl, že to musím Dělat. A Radek o mě psal v jednom rozhovoru, že jsem člověk, který neustále něco vypráví, a potom ho to vyprávění nutí k tomu to i dělat takže já vlastně jako oznámím, co mám v plánu a pak je mi byl být to neudělat. Takže v případě toho vlaku to bylo to samé. Já jsem se proto natchnul a ještě ten den, co jsem se dozvěděl, že nějaký takový vlak existuje, jsem to stačil povědět čtyřem lidem, že se chystám. A já jsem se svým kamarádem Vladimírem a vyrazil z Tangeru ze severu Maroka až do Mauretánie, kdy jsme jeli stopem, autobusem, různě jsme to kombinovali. Ještě se k nám potom přidali přátelé, kteří v Maroku studovali právě ze školy z plzeňské filozofické fakulty blízkovýchodních studií. Bylo skvělé. No a ten moment, když seš v tom vagónu, tak ti dojde, že jsi nevzal třeba karton, na který by si slehnul. Nejdřív řekni, jak je dlouhá ta cesta. To záleží na tobě, ale já jsem se rozhodl jet z nějakých 11 hodin a jel jsem do městečka Šum a ten vlak pokračuje až do Zoueratu. Tuším. A to jsou uh, železorudné doly, uh, vlastně na sahaře. Tam by se nějakých 16 hodin. Já jsem tam byl jenom těch 11. A jedeš teda v tom, v tom prázdném vagonu. No. A nevezmeš si s sebou ani papundeklovou podložku. Tak já měl karimatku, že jo? ale pak si řekneš, ty, jo, když vlastně, kdybych si vzal ještě ten karton, co se válel na tom nádraží, kde jsem čekal těch pět hodin a neměl do čeho kopnout, to. a do toho kartonu jsem vlastně jenom kopal z nudy, kdybych si ho vzal, tak bych byl moudřejší. Stejně tak se ti začne chtít na toaletu, chceš se vyčůrat, zjistíš, že když stojíš v tom vagónu, tak ten okraj toho vagónu končí v mém případě, a to mám dva metry někde u krku, takže za jízdy se snažit ho nějak vystrčit a vyčůrat se tam to taky není dobrý nápad, protože kdybyste tam spadnul, tak spadneš uh, do místa, kde nikde nikdo není, uh, kde vlak projede třeba dvakrát denně, ale nezastavuje. Takže vzhledem uh, k tomu, že nás ve vagónu nakonec bylo osm a uh, vlastně všechny ty vagóny byly obsazené místními, protože tam se to používá jako naprosto normální hromadná doprava napříč severní Mauritánii, tak si člověk uvědomí teda, jak jako budeme konat tu potřebu, kam se člověk jako zajde vyčůrat nebo tak něco. Samozřejmě střeva na to připraví, že nebude možnost, tak jako nejíš tolik, že jo, víš, že tě čeká tahle cesta, ale čůrat prostě potřebuješ a dojde ti třeba, proč jsem si nenechal tu pedlahev, ze které jsem prostě pil, než přijel vlak. Jo. A jestli si říkáš, to by byla stylovka prostě použít uřízlou pedlahev, normálně přes okraj vylít, pohoda leháro, ne ty jsi nic nevzal, bavíš se s ostatními, říkáš si, ty fakt nikdo nemáme žádnou flašku, ne, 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 jenom s vodou, tu nechceš vylejvat, tu si chceš nechat přece jenom jedeš pouští. A tak ti nakonec nezbyde nic jiného, než zvolit ten nejníž svažující se roh vagónu. Všichni ostatní se natlačíme, že jo? se natlačíme na ten druhý roh a tam se chodí močit. Takže my jsme si vytvořili takové VC v tom vagónu a bylo to úžasný zážitek, zejména k večeru, když se jelo, ono to vrže, píská, občas to bouchne, člověk opravdu má z toho pocit, jako by ho odstřelovali, protože ten obrovský vlak, který je jeden z nejdelších na světě. Má až 4 km. 4 kilometrový vlak. Ano, ano, ano. Tak je tažen uh, vlastně uh, dvěma lokomotivama a vzadu ho tlačí jedna. A tím, že to není dobře sešrobované, tak se občas stane, že když to jede dolů, tak to prostě srazí, a to je obrovská rána. Já jsem poprvé myslel, že nás někdo opravdu začal odstřelovat. Uh, takže uh, taková ta noc na, na podlaze toho vagonu, kde ještě se točí ten prach z té železní rudy, jde ti to do očí, jde ti to do nosu, je ti hrozná zima, klepe se to, potřebuješ čůrat, teďka opravdu jako nechceš zase eh, to tam jako klopit, protože samozřejmě v občas se to převáže, teče to jinam. No je to adrenový zážitek. Hrozně se mi to líbilo. Strašně rád na to vzpomínám. A zrovna tenhle ten příběh v mojí knize má hrozně krásnou ilustrační fotku. Takže ten pohled na ten nekonečný vlak, a jednoho místního obyvatele Mauritánie, jak zahálen v černém šátku stojí a kouká v dáli, tu fotku mám prostě hrozně rád. Kolik stojí jízdný? A to je zdarma. Je to zdarma, no to je skvělé. A dohlíží na nás tu policie. To mě strašně fascinovalo. A když jsem u toho vlaku nebo u těch kolejí stála, čekal, až přijede vlak, tak najednou přijelo pět policejních aut a všichni s baterkama dohlíželi, jestli všichni do těch vagonů nastoupí v pohodě, jestli si nikomu nic nestane, až potom ten vlak odjel. To je skvělé. Vládě, říkali mi někteří mý kamarádi, že občas používám zprosté slovo v těchto podcastech, tak aby jsem v tradici udržel, tak se přesuneme do jiné země a zeptám se, dal jsi kávu v Serekundě? <laughs> Serekunda, největší město Gambie. Dal jsem si tam kávu a dal jsem si tam i zázvorovou limonádu, která teda byla hodně přísná. Na to vlastně vzpomínám tak trošku nerad. Ale káva byla fajn, Serekunda je taky super město. Už jenom jako Čecha tě pobaví, když ho vidíš na mapě. Hned vedle je Banžul, který je hlavním městem Gambie. A mně se vlastně Gambie líbila. I když mě srala. V době, kdy jsem tam byl, tak... Vyšak. Jasně. když si říkal, tak musíme se naladit na stejnou, na stejnou notu. Ale mně se Gambia vlastně hrozně líbila, i když opravdu některé ty věci mi tam lezly krkem. A snad se tam ještě vrátím. Co ti tam lezlo krkem? Já jsem byl vedle v Senegalu, Gambii jsem vynechal, ale tam se mi strašně líbilo. Senegal jsem považoval za naprosto svobodnou zemi, kde můžu sedět na nákladním vlaku, na nákladňáku, nemusím být připoutaný. Jako... A pojď se pohádat, já Senegal nemám rád. A proč ne? Tím, to... <laughs> ne, podívej se, Senegal je země, kterou dávám jako příklad, když se někdo zeptá, a kde se ti nelíbilo. Říkám Senegal. Říká, a ještě nějakou zemi? Říkám, mám dvě, a ta druhá je bután. Takže. – Tak dobře, uh, proč se ti nelíbil Senegal? Uh, – Lidi nesmírně chladný, místy nevraživí, agresivní, uh, jídlo průměrný, uh, doprava uh, náročná, ale nudná. Uh, kromě San Luis a Dakaru, které pro mě obě dvě ty lokality měly nějaké kouzlo a užil jsem si je, tak e, národní parky mi nepřišly některak fascinující v porovnání se světem. Ale je to možné, e, že jsem tam byl ve špatnou dobu, že jsem opravdu byl na špatných místech ve špatný čas a při mé druhé případné náště v Senegalu, pač já ho nezatracuju, já pouze říkám, že se mi nelíbil, tak e, budu mít úplně jiné zážitky, je to možné? Já tam měl skvělé zážitky, například na té pláži, kdy kdysi končila rally Paříž-Dakar, kde jsem byl svědkem plavení asi 100 koní v oceánu. A, to pěkné. bylo to nádherný a já byl vlastně jediný běloch mezi těmi Černochy. Vystoupil jsem z takového terénního auta, které vezlo místní turisty. Řekl jsem, tady mě nechte, já se nějak dopravím domů. Ty byly úplně vyděšený, mysleli, že mě roztrhají. Byli skylí, rozdělili, rozdělili se se mnou, rozdělili o, pivo, rozdělili se o jídlo a vlastně i na tom jihu, jihu Senegalu u gambijských hranic. Jako mě se tam líbilo teda musím říct, ale... ne, tak Je fakt, že kdybych měl tahat ruká o nějaké momenty, které se mi vlastně v Senegalu líbily, tak bych je našel. Jo, vzpomínám, že se mi hrozně líbil pohled třeba na tu největší sochu Afriky, která je v Dakaru, kterou mimochodem dělali Severokorejci, což mě jako vlastně překvapilo a pobavilo, že vlastně severokorejský režim má takový Dá se říct, monopol na ty gigantické soky, které dodává do světa. Každopádně určitě bych našel, našel opravdu momenty, kdy v Senegalu mi něco přišlo skvělého, ale bohužel v porovnání s ostatními zeměmi je to pro mě ta slabší. Ale je pravda, že v Iránu byly mnohem krásnější ženy než v Senegalu. No v Senegalu jsou neuvěřitelně vysoké. Jako Když už jsme u těch to žen, pojďme do další země, na Filipíny. <laughs> Město Angeles, slavná scéna z no, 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 no. prostitucí. Jak to tam teď vypadá? Uh, tak já se o prostituci zajímám, to téma vyhledávám. Častokrát, když jsem někde v zahraničí, uh, tak se uh, tak nebudu zastírat, že mám v minulosti nějaké praktické zkušenosti. Člověk, člověk to oskouší, nebo měl by nějakým způsobem uh, potkat tak nějak všechno a utvořit si vlastní názor. Ostatně i ve své knížce, jedna z kapitol se věnuje třeba prostituci v Amsterdamu. Já dlouhodobě uh, připravuju uh, knížku uh, o právě fungování tady těch uh, čtvrtí červených luceren, ilegální nebo legální prostituci ve světě, protože převážně teoreticky jsem se o to vždycky zajímal. A Filipíny, tak to je samozřejmě slavný pojem, uh, ono uh, Angeles nebo Angeles City, tak uh, to Clarkovo letiště, americká základna, která tomu vlastně uh, dala, dala ten počáteční start. Tak ono to funguje dodnes, ale můžu ti říct, že jsem měl z celého toho města takový pocit, jako kdyby ta jeho sláva už trošku přesluhovala a vlastně se jako drží jako takový skomírající hlas. Takže už to není jako v 90. letech, kdy to opravdu žilo a když člověk se seznámil s místní dívkou, tak čím déle s ní byl, tím byla levnější. Mře doufala, že si ji vezme a odnese si ji do Evropy. Tak ono, co se týče sféry té prostituce, tak tam samozřejmě máš tu pouliční, máš tu klubovou, máš tu internetovou. Těch, těch možností je samozřejmě spousta. Já si myslím, že ona samotná doba nepřeje tomu, aby to mělo, aby to mělo takový ten tón toho tajemná, erotičná, to všechno, co by člověk v tom vyhledával a tak nějak jako romanticky eh, si to představoval, pokud se to tak dá říct. Bohužel dneska ta doba eh, i na těch Filipínách eh, je taková, eh, že je to svázané nějakými mezinárodními pravidly. Ta atmosféra v těch klubech nebo na té ulici už prostě není tak uvolněná. Eh, je tam eh, cítit eh, ten... Eh, ten určitý nezájem nebo nedostatečný zájem ze strany zahraničních náštěvníků. A je fakt, že město Angeles podle mě žije ze svého minulého odkazu. No a tak pojďme teda teď skočíme úplně někam jinam do krajiny, kde moc žen není. Jak se ti líbilo na Antarktidě? <laughs> Nejlepší cesta mého života? Asi ano. Čím? Člověk se najednou objeví v lokalitě, kterou ještě donedávna vůbec nedoufal, že by mohl kdy vidět. Člověk se najednou uvědomí, že to jde, že se to podařilo, že tam byl a vidí něco, co je nepopsatelně nádherné. Já ve svém životě mám občas takové ty filmové momenty, kdy několik vteřin nebo minut na nějakém místě prožívám něco, co opravdu prožívám naplno. Označuju to za takový ten filmový moment, kdy ti prostě v hlavě hraje ta třeba dobyvatelská písnička. Ty koukáš na ten východ slunce nad těmi ledovci. Antarktida toho byla plná. To byl neuvěřitelný vizuální koktejl nádherných zážitků, nádherných pohledů. Já jsem asi nikdy neviděl tak nádhernou přírodu jako to Ledové království, které právě na té Antarktidě je. Jak se tam dostal? Byl jsem vlastně vyzván k tomu, jestli se nechci připojit ke skupině dvou známých, a dostal jsem od nich nabídku, abych jel s nimi. A v té době jsem si říkal: Mohu si to dovolit? A navíc jsem oceňoval pozvání ze jejich strany, bylo to strašně fajn. Takže jsme vyrazili. Není to některá těžké, protože když chceš na Antarktidu, tak je to víceméně otázka peněz a času. Já několikrát jsem zmiňoval, že mi ta celá cesta vyšla nějakých 250 tisíc. Dneska samozřejmě bych to za to nedal, dneska se ani nejezdí dokonce. Ta světová situace ohledně covidu je prostě šílená, takže má to stopku, ale tehdy jsem ty peníze za to dal a užil jsem si to tak, že kdykoliv se na to vzpomenu, tak těch peněz absolutně nelitu. To je prostě zážitek, který nelze asi popsat. Vláďo, jak voní Antarktida? Smrdí Antarktida, Antarktida dokáže vonět z toho turistického pohledu buď jako naprosto vynikající káva s čerstvě rozpečeným pečivem, který ti servírují na výletní lodi a ty si připadáš jako opravdu ten High-class luxury turista a připadáš si možná až blbě. Jak voní samotná Antarktida, když na ní stoupneš, tak cítíš hovna tučňáku, naprosto upřímně. Jo, Víceméně při každém vylodění na tu pevninu, tak ucítíš nějaký smrad, který je buď odvané, nebo si na něj zvykneš ale tučňáci eh, tak neodmyslitelně se k tomu pojí prostě obrovská hromada exkrementů na tom nádherně bílém sněhu. To z hlavy nevymažeš. Samozřejmě na fotkách to většinou dáváš někam dolů nebo to uřízneš, protože proč kazit nádherný bílý sníh, ale to se mi s tím pojí dost. Takže pokud beru ten pobyt na té lodi, na které trávíš většinu času, tak je to opravdu vůně takového jako labužnického luxusu. A pokud jsi na té pevnině, tak většinou cítíš eh, ty tučňáky, jejich trus anebo takovou ledovou neutrální vůni přírody. Těžko popisovat, ale... Někdo mi popisoval, a... že to smrdí po rybách. Strašlivě po Mně to nepřišlo. Mně to nepřišlo. Jako, ti říct, že tady tím dotazem si mě dostal trošku do nesnází, protože si snažím jako vzpomenout opravdu intenzivně na nějakou tu vůni. A buď mi to přišlo takové, že do toho nosu nasaješ ten ledový chlad, který nemá žádnou specifickou vůni, anebo prostě ten trus. Protože opravdu jako e, tam, kde jsou tučňáci a že jich je prostě na tisíce vždycky v těch koloniích, tak tam je to prostě nářez. To je právě hezký, ty asociace, které máme. Že? Jakou máš asociaci Velikonoční ostrov? E, samozřejmě sochy. Ale když by ses mě na to zeptal ještě předtím, než, než jsem Velikonoční ostrov naštívil, tak bych ti řekl, že je to to jediné, to první a jediné, co vlastně vím. Velikonoční ostrov rovná se, se Sohy Moai. Dneska po návštěvě Velikonočního ostrovu mohu říct, že je to zejména naprosto unikátní uh, flora. Udivilo mě to, jak nádherný ten ostrov je. Jak božský je výhled na kráter, který je krásně zaplněn vodou, takovou bažinou, kde se údajně vyskytují endemity. Překvapily mě relativně volně se pohybující koně po Velikonočním ostrově a pouze dvě pláže, které jsou nesmírně fotogenické a krásné. Čekal jsem, že ten ostrov na mě bude působit zcela jinak líbil se mi mnohem víc, než jsem očekával, že se mi bude líbit. A to jeho návštěva byla takovým mým jako dětským snem. Spousta mých přátel, kteří byli na Galapágách, říkají, nejezdit tam, je to strašlivě drahý. Pak jsem potkal tebe a ty jsi mi říkal, že se to dá pořídit velice levně. Pokud velice levně bereš jako nějakých 30, 35 tisíc na 14 dní, tak já to tak beru v případě Galapág a stojím si zatím dá. Samozřejmě nemáš možnost uh, užít si všechno, co galaxie nabízí ale už si toho dostatek a myslím si, že svoji návštěvu za tuhletu částku v, ten, v tohleto časový jako rozmezí můžeš označit za víc než hodnotnou. Ale to musí být bez průvodců samozřejmě, místních. samozřejmě. To znamená, dá se tam dostat bez průvodce, bez da, cestovních kanceláří? Dá, e, není to zakázané, nemusíš ani zařizovat nějaké speciální povolení nebo něco prostě na letišti e, v Guayaquilu e, nebo v Kitu v Ekvádoru e, si koupíš letenku e, po tu zaplatíš nějaký 100 dolarový poplatek, nep celé Galapágy jsou označované jako území Národního parku a pohybuješ se tam vlastně hromadnou dopravou, což je v případě těch ostrovů samozřejmě loď, která v pravidelných intervalech jezdí přes ten hlavní ostrov, tam taková přístavní přestupní křižovatka. A prodraží se to, pokud by si samozřejmě chtěl vlastně nějakou soukromou loď nebo si koupit nějakou tour, což je tam samozřejmě oblíbené. Oni tam mají i takový speciální jako monopol na to, že pokud chceš na ty nejkrásnější místa, to znamená, pojedeš se podívat na místo, kde je 40 modronohy ptáků, anebo pojedeš na místo, kde jsou dva, tak to je ten rozdíl. Když tam jdeš jako individuální turista, tak si neužiješ toto nejlepší z nejlepšího, ale užiješ si to nejlepší. A to podle mě stačí. Pojďme na další asociace. Saudská Arábie a ty igelity. To mě zajímá. Naprosto naprosto šílený. Prostě pro mě Saudská Arábie je synonymum igelitu, dá se říct. Když jsem vešel do obchodu a viděl jsem samozřejmě v těch provozovnách, kde prodávají Indové, ať lidé z těchto zemí, jako je Indie, Pakistán, Bangladeš, tam jezdí za prací, to je známé napříč Arabským ostrovem, nebo poloostrovem, teda, pardon, tak v těch obchodech je všechno plastové, všechno jednorázové. Viděl jsem tak, enormní množství plastového odpadu, který ani nebyl použit, jakože samozřejmě ve fast foodech, v restauracích, na benzinkách, tam ten plast se neuvěřitelně točí a to plítvání a ten neohleduplný přístup k té planetě, a jak říkám, nejsem žádný vyhrocený ekolog, tak je tak do očí bíjící a tak srdcerivné, že prostě jako, že mi to i vadí. Takže když člověk půjde Saudské Arábie na poušť, tak má velice malou pravděpodobnost, že spatří krásný písečný Duny bez igelitu. A pravděpodobnost je samozřejmě veliká, protože Saudská Arábie je, je obrovská. Ne? Je obrovská. Nicméně ten problém těch odpadků celou má, s celým světem. A já jsem dokonce třeba při své návštěvě Ománu, jakožto sousedního státu Saudské Arábie, uvažoval, že tehdy ještě e, žijícímu e, sultánovi Kábusovi napíšu dopis, naprosto vážně jsem to myslel, že mu napíšu dopis, jestli by nemohl dbát na tu ekologii a opravdu se snažit, aby ty nejkrásnější místa Ománu, což jsou ty oázy, co jsou ty nádherné vádí, kde jsou ty vodopády a nevodní <kým> nádrže, jestli by je nevyčistil, protože při mých opakujících se návštěvách Ománu jsem viděl, že začíná víc a víc trpět pod návalem odpadků je to hrozná škoda. Ale za vším můžou samozřejmě lidi a to enormní množství plastu. Skočíme teď úplně někam jinám letem světem. Dívají se severokorejské ženy tobě do očí? Že uh... vysoký, moutnej, <laughs> blondiák. Já jsem jich nepotkal tolik, ale samozřejmě byl jsem v kontaktu s dvěmi průvodkyněmi, a ta jedna se mi navíc i líbila, takže tam jsme se koukali sobě do očí často. Nicméně ten otevřený kontakt se Severokorejci, pokud není omezen pouze na řidiče, recepčního, průvodkyni nebo čišníka, tak vlastně se ti nedostane. Jo, ty nemáš možnost být v kontaktu e, se severokorejskou veřejností, pokud ti nedají rozchod na náměstí a neřeknou: Nevzdalujte se na 100 metrů za pět minut zpátky v autobuse. Takže já netuším. Klopí zrak. E, e, nepřišlo, mi. nepřišlo mi, že mi někdo klopil zrak. Naopak z mé návštěvy Severní Koreji, což byl tedy e, zájezd na e, CCA týden, můžu říct, že mi přišlo, že při jakémkoliv úsměvu na severokorejce zůstal výraz buď neutrální, anebo byl vrácen úsměv kde se ti nejvíc stalo, že se s tebou fotí? Přece jsi exot v některých zemích. Uh, Irán, jednoznačně Irán, ale to protože oni jsou opravdu jako maniaci, oni jsou schopní jako fotit se několikrát, několikrát na tom samém místě v různých pozicích. Oni žijí fotkama, žijí sociálními sítěmi, jsou tam z části cenzurované prostě focení, selfie tyče, selfiečka a různé, různé aplikace na úpravu fotek. To je to, čím aktuálně žije Irán. Víc se tam fotili s tebou než v Indii? Určitě. V Indii na mě daleko víc šahají, v Iránu mě daleko víc fotí. Hmm. jsou haptičtí ty indové, zvláště na severu, Děsně, děsně. Ind, ind opravdu jako nějakou intimní zónu neuznává a ty jsi byl v Indii taky několikrát, takže e, Já takže bohužel už... okamžitě pod sluncem stmavnu, jsem menší, <laughs> takže mě považují tyto národy za, za své mluví ke mně místními jazyky a nikdo si mě nikdy nefotil. No. Nejsem no blodák. No. <laughs> tak to mám teda e, trošku jinou, tu situaci, jak měřím dva metry, mám dlouhé blondiaté vlasy, modré oči, tak to je kombinace, která láká. A nejen v Indii, ale v různých státech po světě se mi stalo, že na mě místní s oblibou šahali a ať už se smáli u toho, nebo dělali takové to azijské obdivné, oh, jako vtipné situace. Občas pst. Občas i nepříjemné, ale člověk tak to nějak chápe. No. Je nějaká země více neonovější než třeba sever Indie, kde, kde všechno září neony, ať už se jedná o hinduistické chrámy nebo prodejny pouličního jídla? Ty jo, to je dobrá otázka. A můžete říct, že je takhle jako rychle, Asi nejsem schopný odpovědět, ale ne, asi to bude ta Indie. Když si, když si vzpomeneš deset let zpátky na různé čtvrti, jako je táčganč nebo Paharganč v Indii, ty názvy úplně zbožňuju, i když je nevyslovuju možná správně, tak některé ty části indických měst je prostě neuvěřitelný neon. Ale já bych si dovolil takovou malou odbočku. Až budete ve Varšavě, nebo i ty Pavle, až se zase vydáš do Varšavy, doporučuji muzeum neonu. Mně se strašně líbilo. Je malý, ale má něco do sebe. Mm -hmm. Muzeum Neonu, to si musím dát. Pojďme se ještě úplně skočit někam jinam. Když jsem byl na Krymu, tak mě fascinovalo, že zatímco západu evropské ženy jsou tak krásně oblečené, oblékají se kvůli sobě a často nezvýrazňují ty pěkné tvary, které muži oceňují. Střední Evropa to má tak jako půl na půl, že vypadáme na půl jako prostitutky a na půl jako kultivované ženy. Možná zobecňuju víc. A když jsem byl na Krymu, tak jsem prostě byl úplně unešený, že když má žena krásné nohy, tak má legíny. Když má hezké lítka, tak si vzala co nejvyšší podpatky. Když má hezká prsa, tak to vypěla. A takhle oni chodili i po té pláži, i v těch vysokých podpatcích. Jako, zažil jsi to na Krymu? Uh, určitě, a nezažil jsem to jenom na Krymu. Já bych řekl, že je, to, je to poměrně na východě Evropy oblíbené a někdy ten módní styl je opravdu jako řvavý a člověku přijde až, až takový jakoby opravdu velmi, velmi vyzývavý, jo? takový jako až, až nečekaně erotický. A nechci říct, že se někdo oblíba, oblíká jako kurva, to ne, jo? ale Uh, Ale nikdy říct... tak vypadají. No jako jo, já jsem si říkal, že tady k těm peprnějším výrazům teda v rámci toho podcastu můžeme přistoupit, tak si to řekněme, jak se věci mají, opravdu ten východní styl občas tak vypadá. Ale já to rozhodně neodsuzuju. Mně se to docela líbí. Já jsem nezažil nikoho, kdo by to odsuzoval, ale nedovedu si představit, že by dívka z ukrajinského maloměsta, když se takhle nebo ruské oblíkne, že by takhle mohla chodit bez pokřiku tady v Praze. No, tady. no tak samozřejmě tady by se to hned objevilo někde na odpozorováno v Česku a asi by to lidi komentovali. Máš tepláky? Jasně. Jezdíš tepláka? Jo, rád. Tak jako po Rusku to je jasný, to je, to je statusový symbol. No, já čem... si musíš, že jak podřepnout někde před nějakým magazínem, že jo, klasika. A v čem nejraději jezdíš, co máš na sobě? Ty jo, asi to budou takový ty pyžamový tepláky. Já mám různý období, které se ji opakujou a častokrát právě na Blízký východ nebo do zemí, kde ty teploty sahy k těm čtyřicítkám, tak cestuju v takových jako lehkých teplácích kalhotech. Většinou vypadáme hastroš. A... Málo kdy, málo kdy, se hodím na cestách nějak extra do gala. Nicméně v poslední době jsou to asi džíny a tepláky. No. Mimochodem tohle vytýká spousta mých známých, které jsem jako potkal nebo měl v Indii nebo v Tajsku, že nechápou, proč evropští turisté západní si zaplatí drahé letenky a pak přijedu do jejich země a tam se snaží tam žijí úplně, jako kdyby byli spodina. Ty nejhorší hostly kupují si to nejlevnější jídlo, šetří kde jakou malou minci a strašně si cení těch, kteří přijedou třeba do Tajska a vezmou si s sebou sakou hezké kalhoty, hezké boty a jsou slušně oblečeni. Já bych řekl, že, že se jedná o jakýsi syndrom dobrodruha. Tím se asi projde každý cestovatel. Já tu etapu ve svém životě také mám kdy člověk měl pocit, že to nejlepší, nejsprávnější cestování je opravdu vypadat jako hastroš, snažit se ušetřit místo toho, abych si koupil vodu, tak si ji natočím na toaletách a je tady doplněný toaletní papír, tak si natrhám, nebudu kupovat přece kapesníčky, jo, což je tady mají misku bonbonu zdarma, tak si naberu, prostě nekoupím si zákusek, ale budu cucat šlerku. Každý asi Zauvažuje nad tímhle, někdo to i zkusí, spousta lidí tím začíná a samozřejmě se tím honosí. Ona je velmi, velmi uh, úzká uh, příčka mezi tím, kdy to je ještě uh, takový ten dobrodruh a kdy už je to vyžírka. Já jsem nedávno v jednom rozhovoru právě mluvil o tom, že uh, se mi strašně nelíbí ten trend, kterým vlastně před uh, příchodem současné situace ve světě uh, byl na vzestupu, a to uh, mám iPhone mám prostě špičkový vybavení, bundu za 5 litrů, ale nechám se pohostit tady v horské vesnici, nic jim za to nedám, vyžeruje, vyfotíme se spolu, na té fotce vydělám a tak dál, ale jsem prostě cool dobrodruh, který dal za projetí půlky světa 12 korun 50. Jo, prostě to je špatně. To já rád nemám a na to častokrát upozorňuji, že takhle se podle mě cestovat nemá. Neříkám, že jsem nikdy nedělal něco podobného, ale naštěstí jsem nikdy nepřistoupil až k takovému extrému. Ale mezi svým 18. a 20. rokem života jsem byl přesvědčený o tom, že je cestování hustý, když za něj skoro nic nedáš. Je to možná i český národní sport v těchto zemích smlouvat, smlouvat a pak se chvástat, že jsme ušetřili další třeba 10-20 korun. Někdy mi to přijde absurdní. Pojďme ještě k Sudánu. Sudán, Sudán je skvělá země. Sudán je takový africký Irán. A nebo tak na mě působil. Já mám Sudán hrozně rád, chtěl bych se tam vrátit. A rozhodně je to země, kterou bych doporučil e, takovým těm pokročilejším cestovatelům. A já se s tím setkávám, zejména e, v poslední době, že lidé tím, že se teďka nedá cestovat tak, jak bychom chtěli, tak se připravují, přemýšlí, říkají, až to půjde, tak e, jaký bude vlastně ten plán. A na mě se častokrát obracejí lidé s tím, jakou destinaci si mají vybrat na takovéto prvocestování. Tak já většinou říkám Maroko nebo Sri Lanku. To jsou také destinace, které jsou e, cestovatelsky velmi příjemné větivé a člověk se na nich může začít učit pohybovat se v zahraničí a ten Súdán by mohl být takovým tím druhým levelem, když si chci dát něco trošku beprnějšího, ale přesto velmi jako e, krásného a laskavého a tím pro mě ten Súdán je. On dokáže být jako neuvěřitelně byrokratický a pekelný, ale na druhou stranu dokáže být neuvěřitelně nádherně africky přirozený a zanechává v tobě neuvěřitelně silné zážitky a samozřejmě Súdán je země, která ti poskytne kulturní šok detail mi řekni. Myslíš uh, detail kulturního šoku v Súdánu? Hmm. Uh, to je přesně ten moment, kdy si jako uvědomíš, že Bože, proč já jsem nezůstal doma, když tohle je šílený, co tady dělám? Uprostřed vesnice, kdy vidím tamhle černé sudánské vojáky jak jdou s Kalašnikovem a kontrolují nějaký obchod. Tady po mně někdo něco chce, teďka tady jede, uh, povoz s oslem a strašně potřebuju na záchod. Já jsem tady vůbec neměl jezdit. A večer, když je všechno v klidu, tak si uvědomíš, jak to vlastně bylo skvělý. Ale musíš si umět užít ten intenzivní, je třeba v ten moment jako negativní zážit, který vyústí právě v ten kulturní šok. Já jsem to zažil dvakrát, bylo to vlastně v Indii, dá se říct, že téměř při každé indické návštěvě, a potom v tom Sudánu. Když jsem navštívil Mauritánii, tak to bylo po návštěvě Sudánu. Mauritánie mi přijde ještě chudší a tam jsem ten kulturní šok neměl, ale v tom Sudánu byl. Takže rozhodně to vlastně není jako nějaký negativní zážitek, spíše je to zajímavý, zajímavý prožitek si to jako projít a mít ho. Podíváme si ještě trochu pár klipovitých otázek. Gruzie nebo Arménie? Kam bys jel raději? Arménie. Jednoznačně Arménie. Češi je strašně rádi jezdí do Gruzie. Ano, ano. Letenky, ano, ale Gruzie je země, která ti nabídne neuvěřitelně pestrou paletu míst, ať už jsou to vinařství, nádherné kláštery, hrady, přírodní túry, urbex, Jo, tak eh, Gruzie opravdu nabízí toho daleko víc než Arménie, ale Arménie má eh, nějaké takové to vnitřní kouzlo, tu přirozenou dravost, eh, tu eh, pohostinost. Já vždycky říkám, že eh, Arméni jsou pro mě nesmírně milý národ. Já mám spoustu arménských přátel a opravdu jako Armenie je země, kterou řadím mezi ty nejlepší, které jsem v životě navštívil. Byl jsem tam nesčetně krát. A taky s oblibou říkám, že každý Armen vypadá jako sériový vrah do té doby, než se usměje. Oni opravdu působí dojmem nesmírně ostrých, ostrých chlápků, ale ve chvíli, kdy se usmějou a naváží s tím nějaký přátelský rozhovor, tak zjistí, že jsou to lidi, kteří jsou opravdu jako nesmírně, nesmírně hodní a laskaví. Armény bys doporučil? Jednoznačně. Jako mezi Gruzí a Arméní, přestože obě dvě země mám rád, tak u mě bez váhání vyhrává Arménie. A jídlo by se radši dal na ulici v Kazachstánu nebo v Guatemala? <laughs> Já se myslím, se zeptáš ještě na Armenii a Gruzii, jo. ale dobře, v Kazachstánu a Guatemala. Mm -hmm. ah, no, těžká no, otázky, příměřeč, no, no, těžká v tom, že uh, pokud bych si mohl vybrat, tak bych jedl někde jinde než Guatemala nebo Kazachstánu, ale to asi proto, že uh, jsem z těch cest uh, zmlsaný. Uh, asi Guatemala. Asi Guatemala a to proto, že mám rád smažený kuře a Guatemala a její pojo uh, frio je, nebo pojo, frito. Já se vždycky pletu, vždycky říkám frio místo frito, tak to je, to je famózní, to mám rád, to můžu jíst pořád. Vraťme se ještě k té Armenii. Stojí to za to? To je země, kde jsem ještě nebyl, strašně a chystám se tam. No to stojí za to. Arménie je úžasná. Já si pamatuju, že někdy v roce 2011 jsem se tam podíval poprvé. Vlastně jsou zemí jsem prostopoval, projezdil mašrutkama. A mně se Arménie prostě líbí tím, jak je své rázná. Jak prostě cítíš, že jsi v zemi, která je jako nesmírně hrdá, hodně z toho prožila, strašně bohatá. Že? První země, která vlastně oficiálně přijala křesťanství v roce 301, je Arménie. Další zajímavostí může být, že jedny z nejlepších mezistátních sousedních vztahů má právě Arménie a Irán, přesto jsou to nábožensky velmi odlišné země. Ona právě Irán kupuje z Arménie obrovské množství masa, ovcí, kos a navzájem se ty země pomáhají, takže oni mají i historii já Arméni mám prostě strašně rád a přestože Gruzie rozhodně není špatná a rád se tam kdykoliv podívám, tak prostě Arménie vede. Je nějaká země, kam by se zbál jet, kde se bojíš? Uh, Severní Korea. Severní Korea. No. Mně se tam strašně líbilo jako návštěvníkovi. Já jsem byl opájen tím umělým divadlem, které bylo sehráno a plánováno. Nicméně, v době, kdy jsem tam byl, jsem si to užil, bylo to zajímavé, myslím si, že bylo správné tam jet, přestože mě někteří za to kritizují, ale teď bych se tam bál, protože o té zemi jsem mluvil, publikoval, nejenom v pozitivním světle a myslím si, že by to nemuselo dopadnout dobře. Takže mám předtím respekt a ano, v současnosti bych se bál jezdit. A co třeba Somálsko? Somálsko mi hrozně láká a já strašně možná až tak jako šíleně s ním o tom vyfotit se u cedele Welcome to Mogadishu. Somaliland, Puntland, Somálsko, somálské břehy. Chci, chci, určitě se chci tam já, udělat. já mám pro tebe takový, takový návrh malý, jak jsem ti chtěl říct, ne tady v pořadu, ale klidně ho řeknu. Podíval hmm. jsem se, kde žije můj spolužák, s tím jsem bydlel na koleji v jedné místnosti, který se jmenuje Abdi Farah Said v BBC, kde pak pracoval hodně, no je známý jako Juha. A zjistil jsem, že v současné době, nebo ještě před rokem, byl somálským ministrem vnitra, somálským ministrem usmíření a zahraničí. Funkci složil a teď je ministrem školství a zástupcem premiéra v Puntlandu. Včera mi napsal, že mě vítá, ať si zaplatím z Ethiopian Airways letenky, vezmu Jednoho, dva kamarády, naprosto o všechno se postará, včetně návštěva Mogadiša. Takže kdyby si jel se mnou, tak bych byl velmi rád. Uh, Pavle, pojďme se domluvit termín. Uh, Somálsko je jedno z našich destinace, která mě dlouhodobě táhne. Chci. Tak kdo má za kamaráda somálského ministra vnitra? Ale <laughs> víš co? Tohle, tohle je super, ale ty jsi mě připomněl jednu krásnou historku, která vlastně v žádném rozhovoru ještě nezazněla. Já, když jsem průvodcoval jednu expedici po Iránu, přičemž jsme bydleli v opravdu jako velmi luxusním hotelu Espinas Palace v té což je vlastně jedna z nejluxusnějších, tak já jsem na poslední chvíli vběhnul do výtahu a byli tam tři muži. A ti dva se najednou postavili před toho jednoho, který byl nejmenší a tak divně na mě koukal. Já jsem jim tam fakt vyběhnul na poslední chvíli. A já říkám tak jako v přátelské atmosféře, hey guys, how are you? A teď ty dva si tak stoupili a říká, excuse me, mister, let me to introduce you president of Sri Lanka. A já jsem si říkal, uh, takže já zase znám prezidenta Sri Lanky, já jsem s ním ve výtahu. Takže tak, kdyby si tak chtěl... Tak to možná vrát... víc, jsi ministr. <laughs> <laughs> tak to byl Vláďa Váchal, cestovatel a svět je příliš velký, aby jsme probrali za hodinu a něco, tak jsme probrali malinkou, malinkou nepatrnou výseč. Díky. Já ti děkuju. Vláďo, teď je velká moda cestovat do vesmíru. Budeš se chtít někdy podívat nahoru? Jednoznačně, jednoznačně je chci. A co když to bude tvoje poslední cesta? A člověk nikdy neví, kdy to skončí, proto je třeba to brát nějak s nadhledem a snažit se vytvářet prostě fajn zážitky, fajn atmosféru a kdo by se nechtěl pojít do vesmíru. Ta moje priorita podívat se do vesmíru se přeměnila za to být popelář, co jsem si přál jako malej. A teď vesmír to je asi jako cíl, no. Člověk by chtěl vidět zemi třeba z měsíce. Já radši ne, já radši zůstanu tady na zemi. tak ahoj. čau. ciao. čau. čau. Thank you.